Ahoj, Verunko. Děláš brm brm? Pojď s autíkem. Pojď sem. Brm brm. No musíš pořádně jezdit. No pojď. Ty jezdíš jenom dozadu. Taky se musí trochu dopředu občas. No jeď, brm brm. Verunka jede, brm brm brm. Ahoj, kam pak jedeš? Kam pak jedeš, Veru? Pozor. Jo, opatrně s tou nožičkou. Ty tak, výborně. Šikulka. Verunko. Ahoj. No ty máš své kutululu. No jo. Ahoj. Ahoj. Ty moje princezničko jedna zlobivá. Ne.